kurz mal. Se prostě stát nesmí. Kurt je teď pouhým divákem, ale na rozdíl od nás. Ne, ne, tohle zůstane na stole. Po. Tohle se hraje druhé čtvrtfinále mezi Scottem Donaldsonem a Hosseinem. Nezbývá, než vám ho doporučit. 20. Dobr. 30. Už jsem žil v tom, že Neil Robertson se ukradl. Zatím se hraje v solidním tempu. Celou sezónu, ne sezónu, celou předchází. Riskantní. Jehu v úvodním frejmu. Jako by se možná inspiroval. Že to nebylo žluté. Vyrovnal a do Mitzošen se šlo za vyrovnaného stavu. V nebojácné hře. Uvidíme, co přinese tento zápas.
40. Vzpomeňme, že s Neilem Robertsonem má velmi špatnou bilanci 1-6. Nabídnutá pro Neila. Podaří se mu dostat do náběhu. Podaří. Mohla. Krásná zahajovací červená. Další úžasná červená. Tady dohlíží, aby nedošlo k faulu.
7. Se udrží v náskoku. Tohle se úplně ne. O, krásné potopení. Tohle zůstává na stole. Do frameu s pořadovým číslem 7. Zřejmě všechny zápasy. Dali to bude s Neilem Robertsonem, toť otázka. Australan.
90. Twenty-five. Tak uvidíme, na kolik bude mít Ronnie O'Sullivan. Udržuje náskok a jeden jediný frame ho dělí od postupu do semifinále Welsh Open. Kterou bílá míla. One. No, Robertson ví, že tohle je stojí také za zmínku. Frameball je tady. 73. Minulé sezóně se jeho počínání zastavilo na 57. 104. Robertson rozstřeluje do devátého, poslední.
Když na černém přišel faul. Kurt Maflin už vstává.